Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího burzovního výhledu. A my tady pátek je 27.23, kdy odpoledne vlastně nám trhy před nějakou chvilkou otevřely. nevím, jako nějak SMP, lehce negativně, ale uvidíme, jak dokončí tady tenhle týden. Je to opět tento vlastně výhled, takový letní výhled, Viděl jsem, že samozřejmě máte dovolený prázdniny než jenom možný. Já teda a, makám, teď máme za sebou natočení podcastu velmi dlouhého s Honzou Berkou, tak se máte určitě na co těšit. A, minová politika, základy, ekonomie, a, tak to se pokusím nějak brzy zpracovat. A, tento výhled začneme opět takovým tím co mi tak nějak trklo do oka, do, do nosu. A není toho ale moc, opravdu se na těch trzích zas až tolik neděje, tady to bylo sice přístupné, už to není, že tu neukážu kompletně ten článek, ale hovořil jsem o tom, že americké banky jsou pod tlakem, protože ty vkladatele vyžadují vyšší úročení. Ano, teď ty střelatele nebo prostě ti uh, klienti chtějí vyšší úroky, zjistili, že FED zpřísňuje, uh, že utahuje minovou, minovou politiku a vlastně zdvojnásobil se počet lidí, než co bylo před rokem co si vlastně dávají ty peníze na ty lépe úročené účty, čili se přesouvají i k těm bankám, kde jsou ty vyšší výnosy banky to stojí, přichází samozřejmě od ty ziskové marže a eventuálně vytváří nějaký tlak přesně na ty, na ty trhy když se podíváme do zpráv z trhu tady na kousnu jo, tu máme tento aktuální tak tady se tomu vyjadřoval ještě třeba akciový guru, který vzpomenul trošku jinak ty banky, že taky se tekon trošku ty oči investorů odvrátit od těch bank, ale máme tu jeden z větších problémů a to jsou třeba ty komerční nemovitosti. Tady ty ještě můžou zatopit těm bankám, tady potom byl ten článek, jsem tekon uh, vyndal. Čili je tam určitý nějaký tlak stále ještě na ten bankovní segment, a není to úplně možná všechno vyřešený a taky nejsem úplně v klidu s tímhle s tím, Znáte to i z toho mého povídání, když jsem minule tak dával čas na změnu, tak to určitě není u mě změna, že bych šel all in, stále mám spoustu hotovosti v keši, nechám si radši úročit a počkám si, jak se to celý vyvine, protože dnešní nejsem úplně s tím, a s tím souzněn, že jdeme na all time high a možná půjdeme na all time high, ale že nám tu začíná ten mnohaletý bull market, tak s tím ještě úplně souznění nemám. Jinak čeká nás v pondělí, opět živě se uslyšíme. Tentokrát to bude, bude s Emilem, který plní výzvy FTMO MyForex a na dalších těch prop firm funding, čili on vám tam prozradí, jak získat ten fundovaný účet, třeba několika milionový účet, u FTMu, ale u dalších firm a využívá na to strategii smart money. Čiže tam rozebereme strategii smart money a jak fungují ty prop firm společnosti. Bude poprvé chybět Martin, tedy využijeme tu jeho nepřítomnost a dáme si trošku něco jiného, než je psychologie, která vás tak baví, ale tak možná vás bude bavit i tady ty strategie trading. Tak uvidíme, když bude v pondělí živě 19.00, když tak přijďte a vidíme, že vás to třeba zajímá. A máme něco takového chystat i do budoucna. To jsou ty naše live streamy, kdy se podíváme dát nějaké ty novinky na portálu, to, což můžete přečíst, Akcie Luminár trading versus investování, taková klasika. Je tu nový e-book od Tomáše Vranky, který tu zpracoval, jak investovat do, nebo v automobilovém sektoru. Za mě jeden z těch nejkomplikovanějších segmentů, který vůbec může být. EV, automobilový průmysl, strašná konkurence. Já osobně se trošku i obávám tam investovat, ale tady máte trošku přehledný přehled o tom, jak to tam teda funguje a samozřejmě, kde je riziko, tam je potom nějaký potenciální i výnos, takže Možná i proto to tolik lidí láká a Insta přinesli analýzu top těch, těch nejsilovanější ekonomiky, respektive měny. Tak tady taky můžete získat ten report zdarma, či ty nové reporty z těch článků, jak funguje pálení ETH a právě poslední díl Smart Money, to o čem bude i to pondělní naše povídání ještě nám to začíná pršet, tak doufám, že bude trošku ten mikrofon slyšet bez nějakých velkých uh, ozvěn. Čili čtvrtý díl, strategie Smart Money, či doporučuji možná si nejprve, nejprve přečíst tady na těch stránkách uh, tu uh, samotnou strategii, máte ji případně tady Akademie, Forex, strategie a ta je poslední tady nějaká Smart Money. Strategie je ještě tady fungují ty profin funding ve spojení, taky to psal právě Emil, který má tady kompletní plnou strategii, doporučuji přečíst a potom teda v pondělí se uslyšíme, uvidíme zase živě. To byl trading účet, jak to vypadá u toho investičního, jak tam otevřeli teď trhy, jinak nakupoval se kon americký dolar a to si dáme za chvilku v té části tradingu, jinak jsme v plusu zisku, S&P nebo akcie obecně rostou, rostou akciové trhy, tady jsem tuším opravdu nic teďkon nepřikupoval nějak zásadně poslední obrou stále ten Rio Tinto, který se dostává do nějakých problémů, respektive upozorňuje na to, že může přijít nějaké to ochlazení, ale jedna z těch společností, kterou já bych si klidně i přikoupil. Načili když tam teko nebyly žádné velké možnosti, jak si zainvestovat, nebo jak kde investovat jsme na hodně vysokých úrovních, je to hodně o stock pickingu za mě alespoň, ale samozřejmě to je na každém z nás, kdo tam vidí ty příležitosti. Měl jsem tam nějaké nové na Fingudu, kde jsem investoval určitě. Vymáhání, spožděná zpátka, víte, nám tady malinko roste, čili zdravý portfolio, já se malinko zhoršuje, uvidíme, kam to půjde dál, investuju dál a samozřejmě vás o tom budu dál informovat. Tady se připravují smlouvy, do car servisu jsem tam posledně šel a do toho nového bydlení Letohrad, tak on tam Fingu dává vlastně u těch, u těch nabídek ten rating A nebo 3 Ačka a záleží, takže taková nějaká novinka, už jsem to ale myslím komentoval minule, takže tady pokračuju dál, stejně jako Investown, ty mikroinvestice, tímhle s tím směrem, to je asi na úvod po zprávách, s kterou si dáme dneska Indii, indické akci. Mám tu takovou novinku a to je Hero Hero. Budu to ještě komentovat v rámci těch podcastů, čili kromě uh, Patreonu. Ještě jsem přidal Hero Hero. Je to z toho důvodu, že mě platforma oslovila, já jsem neří váhal, nevěděl jsem, jak bych tam úplně mohl zapojit, protože Hero Hero nabízí pouze jedno vlastně členství, pouze jaksi jednu tu úroveň. Já tam mám ještě. PM Trading, no tam ještě kryptový je IP, čili to nebylo reálné, jsem se rozhodl, že toho využiju a zkusím schválně, jestli vás to trošku nadchne. Už jsem sem dával všechny ty investiční témata, je tu ten podcast, třeba se Štěpánem, poslední vlastně analýza ohledně těch indických akcí. Jsou to už vlastně nahrány všechny videokomentáře, čili to, co máte v tom Patreonu, Tire Investor za asi 350 korun i s DPH, tak máte na, na tom Hero, Hero za 215 korun, čili tam opravdu ušetříte hodně. Pokud vás zajímá moje tvorba Trade.cz pouze třeba a teď budou vycházet právě ty podcasty a ty neveřejné části, tak se vám vyplatí přesně ten Hero, Hero O tom vás budu já nějak dál informovat, ale je to přesně o tom, že se zkouším novou, pla novou platformu, mají tam nižší poplatky, proto můžu jít i s cenou níž, tak jsem zvědavý, jak to bude. A máte tak prvních 100 získá obchodování obcí. Zde mám vlastně kurz akce a obce, tak prvních 100 získá to obchodování obcí, obční kurz zdarma. Takže se neváhejte přihlásit. Samozřejmě děkuji, všem za podporu. A věřím, že to v těch dalších týdnech budou další, další podcasty a že budete z toho nadšený, jako jsem jako jsem já. Ale to je logický. A tady z Twitteru nějaké novinky, nic, co bych tak asi neokomentoval, nějaké uh, video na Instagramu, TikToku, jak to znáte asi kdo mě takto aspoň trošku sleduje čili to by byl takový ten úplný úvod novinky na portálu a to co teď on, podle mě hýbe trhy, což není opravdu nic moc, já tam toho opravdu moc nemám trhy jdou nahoru dolů, trošku volatilnější, jsme na vysokých úrovních u třeba toho SMPčka prostor pro korekci, tam jednoduše je, já jsem teďko dělal nějaký nový obchody, nakupoval jsem USD Japonec, máte to když tak na Discordu zaznamenaný že ten trh si vlastně došel krásně vybrat tady ty stoplossy dám si opět tu svoji epic pen nějaké novinky z toho trading světa taky vlastně Uh, tak tady došlo krásně k výběru té likvidity na brání uh, zásadní supportní úroveň, trh reagoval no a po breakoutu na ten té v, mikro, v mikrozóně, tak jsem vstupoval long, stále ještě věřím americkému dolaru, tady vlastně po tom pullbacku zpátky long buy, uh, už je to na uta utažení stopost na break even, nebo je to vlastně samozřejmě na i sebrání toho profitu 1 k jedné risk ratio, Nakupoval jsem tam ještě i na USD českou korunu. Taky jsem long na velmi pěkném supportu dlouhodobým, líbí se mi to, takže to jsou jedny z těch věcí, co teď na aktuální třeba držím, pokud je o trading, ale obecně je to prostě americký dolar long, myslím si, že ještě nemusel úplně říct poslední slovo a ostatně potom vám to trošku zase více osvětlí třeba i Honza Berka v tom mém podcastu, co to brzy, a teda jak jsem říkal, zpracuju. A myslím, že na úvod by to úplně stačilo a můžeme se klidně přesunout na kryptosprávy a na on-chain CoinMarketCap. Kryptotrhy se nějak zásadně nemění, nevyvíjí, řekněme, je tady spousta už tokenů, kryptoprojektů, 1,2 bilionů amerických dolarů, market kapitalizace, není změna je lehce negativní, minus 4-5% u Bitcoinu, Ether a Cardano taky, tekon tam byly nějaké mírnější korekce. BTC daily time frame, my jsme stále tady u té horní hrany, nebo teda u toho uh, v tomto choppingu. Vytváří se nám tu celkem už opravdu solidní high volume node, oblast nějakého zvýšeného zájmu. Je to na vyšší úrovni, ale v rámci té předchozí kumulace není to dostat něco extra zásadního. Ten trh prostě to nechce pustit dolů ani nahoru. Čeká na nějakou cenotvornou informaci, tedy nahoře opravdu hodně chybí toho objemu, tedy tam je to velmi silná rezistence pro ten trh a teda za mě pořád tady je větší šance, ten trh se prostě podívá níž na ty nižší cenové úrovně. Super supportní zóna je tady ta úroveň, je to, bude to teda jak říkám, zóna, ten iniciační pohyb přišel odsud, je tady pěkná i z té smart money strategie negativní svíčka, tady potom by šlo eventuálně pro tradery začít hledat nějaké ty vstupy do longů obratové formace, zase se podívat zpátky na ty, na ty horní oblasti hodnoty, ale jinak čekáme. Já tady myslím si, že opravdu není moc co komentovat. Ten vývoj není dvakrát pozitivní po tom výběru likvidity nahoře, trh okamžitě zpátky, tak on se držíme delší dobu na těch nižších úrovních. Stále mi to tak nějak spíše signalizuje ten potenciál, tu chuť podívat se níž, že to prostě tam není teď, kdo by to úplně chtěl extra hypevat, kupovat. Vidíme, Že Bitcoin, BTC dominance se nám drží, nějaký velký ne nepřichází. Vidíme, že ty altcoiny asi ještě úplně nechtějí využít té situace, aby začaly pěkně pumpovat. Tady, tady taky se nedozvíme nic nového. Ten týden je tu v zásadě na svém stejný, takže opravdu nic nového. ETH, USD, ETH, schválně. Se nám něco prozradí, ale to se taky tady drží. Vytváří sice vyšší swingová high, vyšší swingová low, ale je to v rámci nějakého mini uptrendu. Ten trh to respektuje. Jsme u té spodní oblasti, kde už ten trh nějak vlastně reagoval. To mi taky opravdu spíše zavání potenciálem podívat se níž. Stačí trigger spouštěž na akciovém trhu a myslím si, že můžeme být klidně svědky nějakého pěkného propadu, ale je to pouze chování toho trhu, čtení techniky. Uh, Můžeme si počkat, kam to, kam to, půjde, kam bude opravdu ten trh chtít jít. Pokud je o on-chain, tu máte opět na Patreonu i na Hero Hero, je to, bude to stejně dávat, protože budu to dávat na obě dvě ty platformy, uh, tak tady jsme svědky poklesů počtu těch adres, pokud je o Ethereum, ať už to je tisíc coinů a více, nebo těch dva kvůli právě tomu zastejkování, tak pokud je o Bitcoin, tak ty větší adresy také klesají a roste počet těch menších adres. Je tu, tu další signály, potenciál, že jsme se našli to cenové dno, že ten bear market skončil u Bitcoinu, u, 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 u obecně asi těch kryptoměn, Bitcoin realizovaná kapitalizace, malinko opět roste je to signál uh, pro možný další budoucí růst a uh, další, další vlastně indikátory, ukazatele, tam signalizují potenciální uh, obrat na tom trhu. A tady by to bylo teda z toho krypta, když se pěnil, ty zprávy uh, i z Facebooku. Vůbec máte dole v komentáři odkazy na Facebook, na krypto, ale Facebook je taky na tu naší PM trading komunitu nebo na XTBčkový fanklub a tak dále. Profesionálové z Dota 2 a Rocket League chtějí proskoumat web 3 a blockchainové hej. Ono to pořád tak nějak funguje i dalších, téměř třetina nabídky BTC se nepohnula více než 5 let 69 70% bitcoinů se nepohnulo zhruba jeden rok a opravdu 30%, 30% téměř třetina 30% více než těch pět let což je opravdu docela silný základ pro potenciální dno, vytvoření toho dna na aktuálních cenách ekonomický kalendář a další si dáme za moment a můžeme klidně se přesunout opravdu do těch zpráv, kterou podíváme se na to nejzásadnější FED v dalším týdnu zasedá a to bude samozřejmě pro ty trhy naprosto klíčová informace zda zvýší, o kolik zvýší očekává se 0,25 hike směrem vzhůru no a potom právě ten doprovodný komentář bude opravdu rozhodující zda pauzne, skipne, hajkne, jak to bude tento to další, to, no, to červencový uh, zas, zasedání, ale jak to bude právě uh, posléze. U toho krypta nic moc nového. Uh, na Slovensku teda prezidentka podepsala uh, tu novelu a uh, jinak se čeká na schválení Bitcoinového ETF, čeká v řadě BlackRock, Fidelity, WisdomTree, Tree, One Egg, Invesco. No a čekáme dál. Bankovní segment Earnings máme tu další výsledky velmi oblíbených společností. Reportoval zbytek bank, třeba Bank of America. Tady potom to dával pěkně Charlie Bělo do takového seznamu, kde z toho opravdu vychází JP Morgan jako jedna z nejlepších vůbec společností na světě. Na tož pak opravdu zřejmě nejlepší banka využila právě i to, jak minule skopila v té bankovní krizi v úvozovkách uh, Další menší banky, to asi tu First Republic, nebo tam byla Silicon Valley. ona figurovala u obou dvou. Wells Fargo, Bank of America, Morgan Stanley. Vodu se spíše nedařilo těm menším, nebo takovým těm možná až trošku investičním, jako třeba Morgan, Morgan Stanley, Goldman Sachs, tak tam měli pokud jde o čistý zisk, opravdu velký propady, ale s tím se počítalo, ty investice prostě půjdou trošku vzáť, jinak tržby dosla v pořádku, Uh, u některých bank to nabízí nějaké možná možnosti k zainvestování, nevím, já držím JB Morgan, držím Wells Fargo, držím Bank of America, držím vlastně to nosu top trojku, tady byl být u revenues, byl být u net income docela zásadní, celkem dobré zprávy, kolují takové informace, že by ta banka nemusela být úplně v pořádku, jak už tam vlastně se psal, psal ten akcový guru, na ten bankovní segment bude dál pod tlakem, ale zatím těžko, těžko říct, že, že, by, nebo těžko přesně ukázat, kde by měl být nějaký ten zásadní problém. Jinak ASML reportovali brutální výsledky, jak říká Tomáš Vranka, najmonopol volnější monopol, růst tržeb o 27%, hrubá marže o 50%, opravdu prostě brutální, takže firma, která vlastně vyrábí styly, které vyrábí čipy pro tenhle zásadní segment, klíčový segment u vlastně velmocí řeší to Amerika, řeší to Čína. Lockheed Martin taky relativně dobré výsledky růst, tržeb, zisků, rekordní backlog ty předobjednávky, asi 160 miliard amerických dolarů. Akce poté mírně korigovaly, kdyby korigovaly víc, tak aby to byla pro mě dobrá nákupní příležitost, ale zatím se taky držím stranou, vlastně ty akce jsou relativně dobře oceněny, ale trošku draze, prostě takže já, když očekávám stále ještě pořád nějaké trošku na vlnobytí, tak si čekám Johnson Johnson také dobré výsledky, v zásadě jsem úplně nezaznamenal nějaké extra špatné výsledky, ani ta Tesla vlastně beatla revenue i adjusted zisk na akci a ten adjusted čistý zisk. Tam byly negativní zprávy, třeba to, že docela vyrábí na sklad, že úplně jak možná nemá tu pricing power, o který se hodně mluví, jak snižuje ceny, dál bude asi snižovat ceny těch automobilů a těch Ivíček no a klesají marže, takže tam je to taky hodně na vážkách, jak moc je si sama sebou možná jistá, je to, jak jsem už říkal v tom, v tom, v tom úplném úvodu, je to brutálně těžký segment, Ivíčko, automobilový průmysl, přichází další hráči a není to úplně snadný, stále má Tesla v nějakých ohledech extrémně navrh, ale to třeba právě komentuje i ten Tomáš v tom e-booku, tak doporučuji já si ho stáhnu, máte dole v komentáři odkaz na to, čili Tesla relativně nový Netflix se propadnul, snad o 8% nakonec to bylo, doplnil tam více subscriberů, 5,9 milionů, očekávalo se 2,1, čili skvělý výsledky, ale doporučil tuším trošku horší, horší revenue, 819 miliard, očekávalo se o něco víc, takže tam to zklamalo, mě teda lep, no doru, doručil lepší zisk, ale možná to investoři opravdu vzali trošku negativně. Ty tržby, možná to bylo něco k výhledu, ale stále za mě docela relativně drahá společnost. IBM překapilo, že nedošlo k nějakému velkému výprodeji, to je taky relativně taky dobré výsledky tady píše i Lukeovec, silný prodej softwaru. Kinder Morgan se hodně dlouhodobu serval pro nákup v tom segmentu ropných společností a zatím stále ještě budu vyčkávat. Rio říká, že máme tady nějaký riziko globálního poklesu, vlastně té poptávky, ať už třeba po nějakých třeba mědi nebo po dalších a produktech, komoditách, které tímto produkuje a za mě by to bylo jenom možnost si znovu přikoupit dlouhodobě do té společnosti. Microsoft s Metou oznamují partnerství, Meta bude prostřednictvím Microsoftu a jeho komerčních produktů distribuovat svůj jazykový model Liama 2, což je právě ten AI chatbot. Queenlock a čínské Okénko, Kissinger v Pekingu, smeká, Queen Lock. opravdu Kissingdovi tady je tady jako, sto, jako stoletej. Uh, ono mu je opravdu 100 let, narodil se Kissinger, Kissinger, Kissinger v roce 1923, což je neuvěřitelný, a takhle ještě cest, cestuje. No a Čína tady uh, vanky ho chválil, že, že přispěl. K dobrým vztahům mezi Amerikou a Čínou. Pokud by to nebyla pouze floskule, skutečně by se zapracovalo na kvalitě institucí, byl by to velký krok nejen pro Čínu, ale pro lidstvo. Čína hodně tak on opravdu volí velmi kvalitní slova, velmi pozitivní, chce ten zahraniční kapitál, hovoří tu o ochraně nějakého vlastnictví a dalších. Takže to je všechno velmi krásná slova a proto třeba já stále ještě mám nějaké investice v Číně, nějak úplně extra nenavyšuju, ale líbí se mi to a samozřejmě to z tomu, že těm trhům poskytnou další i vlastně opěrnou nohu, opěrný bod pro pokračování v tom růstu a Čína chce dál stabilizovat některé ty své segmenty, včetně toho automobilového a ocely, vlastně Čína dál Chce tlačit tu ekonomiku na sílu trošku, protože cítí, jak v mnoha ohledech tam začíná ztrácet. A tady ze všeho chutí, Rusko samozřejmě, tak to zastavilo svou účast na černomorské obilné dohodě, oznámil Kreml. Nebyly podle něj naplněny části týkající se Ruska, uvedla agentura TASS a von der Leinova. to označila za, no odsoud, to rozhodnutí Ruska. Krok za cynický a potom ještě vlastně Rusko vydalo, že bude považovat ty lodě, které budou v tom Černém moři za potenciální hrozbu, takže proto nám ty komodity obilniny docela rostou, vytváří to možná i potenciál nějaký další inflační tlak, už tě uvidíme utahování Fedu, ECBčky dál pokračuje, FOMO ale taky pokračuje a my se všichni ptáme, kdy tohle skončí jedna z těch ukázek, jak to opravdu ty indexy táhne pár vyvolených, znovu mi to úplně nenaplňuje nějakým přesvědčením, že je všechno v pořádku. Tohle bylo to bylo na tento týden reportování, dneska American Express a další, ale to už nebylo pro mě aspoň teda až tak zajímavý a v dalším týdnu toho bude hodně. Microsoft, Alphabet, Visa, Verizon, Rayton, Metacola, a byčko, Shopify, Boeing, Potom Amazon, Mastercard, Honeywell, no prostě jedny z těch největších amerických společností, tedy to v dalším týdnu bude samozřejmě lákat a zajímat všechny investory. A tento týden jsem na Patreon a Hero, Hero umístil očekávanou, dlouho očekávanou analýzu akcí indických a obecně toho indického segmentu, tak v krátkosti určitě i něco v rámci z toho videa. Indický akciový trh je jeden z nejrychleji rostoucích na světě a nabízí živnou půdu pro investory, kteří hledají potenciál vysokého růstu a atraktivní ocenění. Indie je pátou největší ekonomikou na světě a její ekonomické základy jsou stále silné díky mladé a dynamické pracovní síle, silné domácí spotřebě a prozíravé vládní politice. Kombinace těchto faktorů vytvořila prostředí zralé pro podnikatelský růst, což se promítá do slibných příležitostí na akciovém trhu. Ten indický akciový trh se skládá ze dvou hlavních burz, a to je Bombajská burza cených papírů BSE a Národní burza cených papírů NSE. A společně kotují více než 5000 veřejně obchodovaných společností z širokého spektra průmyslových odvětví. Dále to jsou technologie, zdravotnictví, energetika, spotřební zboží a tak dále. No, jaké důvody vás mohou k investování do těch indických akcí. Je to třeba rozsáhlý hospodářský růst nebo demografické složení obyvatelstva, které teď aktuálně vychází, že více než polovina obyvatelstva v Indii je mladší než 25 let a dvě třetiny jsou mladší než 35 let. Ale jsou také rizika investování do indických akcí, jak to je třeba volatilita toho trhu, minové riziko, regulační riziko a musím říct, že spoustu dalších rizik. Podělili jsme se v rámci analýzy na tři indické velké společnosti, Jedna, no, ta první je Tata Motors Limited, je to indická nadnárodní automobilová společnost se sídlem v Bombaji. Společnost působí celosvětově a ve fiskálním roce 22 prodala více než 1,2 milionů vozů na pěti kontinentech. Dále je tady Reliance. Reliance, nadnárodní konglomerát se sídlem v Bombaji, je největší indickou korporací v soukromém sektoru a figuruje na seznamu Fortune. 500. Společnost, kterou založil, a to asi nepřeštu, ale to Dubány Ambány, má rozmanité portfolio činností, které zahrnuje průzkum a těžbu uhlovodíku, rafinaci ropy, petrochemii, maloobchod a digitální služby. A třetí společnost Larsen and Toubro LTD, nadnárodní konglomerát, který se specializuje na technologie, strojdenství, stavebnictví, výrobu a finanční služby. No a detaily té analýzy a další diskuzi s více než 500 investory, tak máte už teď na tom Discordu, kterou, který vlastně získáte v rámci Patreonu i toho HeroHero. Hero. Já vám moc krát za podporu a vracíme se zpátky do toho našeho pátečního povídání. Podíváme se určitě teď ještě na makrokalendář, který bude v tom dalším týdnu hodně zajímavý v pondělí, já to možná přeskočím na to úplně nejzajímavější, protože to bude celý jenom vyčkávání, vyčkávání až do středy večer. To bude o building, building a trh s bydlením, dobře, ale večer FED, FOMC. Očekává se zvýšení sazeb na 5,5% od těch 25 bazických bodů press conference. To opravdu budou investoři čekat na tyto údaje a vlastně ještě na earnings té, té big tech, z eurozóny taky bude RAIDIS, taky se očekává zvýšení o těch 25 bazických bodů HDP ze Spojených států, PCI, ohromně důležitý samozřejmě taky jeden z těch indikátorů, těch maker fundamentů, který je potřeba sledovat Fed Balance Sheet, uvidíme jak se posune a potom už bude pátek a je tam už je spousta dalších fundamentů CBI, z Německa to PCIčko přesně v pátek to byl taky hodně významný i pro ten FED, tedy bude tam toho dost, ale králuje tomu samozřejmě středeční zveřejnění nebo komentáře FEDu a teda zdá zvýší a okolik zvýší ale tam ta půl hodina potom ty komentáře FEDu ty budou zřejmě opět a vlastně zásadní. Tenhle ten týden, týdenní performance někomu se daří někomu ne, Tesla, Amazon Google, Meta trošku problémech. Johnson Johnson po těch výsledcích nám roste celkem hezky. Finanční jsme Bank, uh, Bank of America, Wells Fargo, J.B. Morgan, tady nám to roste i City dokonce, i když se jí zase dvakrát tolik uh, nedařilo. Tesla, Ford, uh, energetický průmysl, tady nám to docela, docela šlape. Uh, tady ty earnings zatím fungují relativně dobře, technická přestávka tady bude nebo je. Uh, lehce nám to možná tady koriguje. Uh, BTC negativní. Tady z těch uh, se podíváme určitě na ten year, znamená výnosy na amerických vládních dluhopisech, které se zatím stále ještě drží. Včera růst výnosů uh, doprovázen třeba i růstem toho amerického dolaru. Uh, DX -ko nám opravdu celkem kvalitně roste. Uh, já jsem teda nakoupil, jak jsem říkal, USD versus česká koruna a USD Japonés tedy může být trošku pod tlakem, pokud by došlo k výprodeji na těch akciových trzích, tak to většinou i semele právě USD Japonce, tak na to skutečně pozor, ale dolar nám klesá versus třeba právě to euro a versus většina těch dalších měn. DX co tam bylo a VIX. Index VIX ale zatím úplně nehlásí žádný velký strach, dneska dokonce další pokles, takže investory se úplně dvakrát nezajišťují to své portfolio, nenakupují si put obce, nevidí v tom asi zřejmě žádný velký důvod u těch komodit, dokonce podívat, ty komodity, zemědělské komodity, ty tam ale já toho teď bohužel moc nemám. Opravdu jsem teď hodně, hodně v ústraní, čekám na třeba tady ten cukr, už jsem říkal minule, je tu pěkný potenciál pro short, ale do toho nepůjdu, protože mi tu nevychází riskravá ratio. Ten trh naznačil short, naláká tam už spoustu investorů a spekulantů, a jsme zase nahoře, čili já tady opravdu čekám na nějaké vyšší úrovně vidět tam tu obratovou formaci a tam bych já uvažoval o dalším shortu na cukru, chci shortovat i kávu, třeba nám k tomu dá šanci samozřejmě jako nám ty komodity malinko opět rostou vyvolá to otázku přesně potenciální další inflační vlna, uvidíme no tady cotton taky čekáme s tím, s tím kakao taky nedává šanci k dalšímu, na, k dalšímu prodeji. Takže tam opadu jenom čekáme, čekáme. Gold, zlato, výnosy nám včera lehce rostly, dolar nám roste, tlačí to zase na to zlato. Je tu potenciál, že tu skutečně stále ještě není rozhodnuto, že pokračujeme v té rally, No, je to vyčkávání a nezávedím těm, kteří jsou buď to all in cash nebo all in akcie. Tím, těm, co jsou all in akcie, tak se samozřejmě daří možná o něco lépe, co jsou all in cash, tak zase jsou možná taky v klidu, mají svých 5-6% a neřeší, nepotřebují třeba víc v tom, v tom tržním prostředí. Já tomu tak půl na půl, ale spíše doufám, nebo spíše vyhlížím ten, ty potenciální rizika a, a že by ještě mohlo dojít k nějakým slevičkám na těch akciových trzích. Když vidíme věci, které se dělou, jak má ta karvána Carvána, a CNA, která nám tady takhle hypovala, ono to opravdu z vyššího timeframeu ze zoom out není tak patrný, ale ten, kdo si ji nakupoval, tady možná za 4 dolary, tak byla na 54, to není úplně špatný procentuálně, samozřejmě tam už jsme nad tisícem procent, takže to jsou věci, které který mě taky úplně nečiní si klidným, chladným, uh, vidím tu FOMO a, a myslím si, že tam z toho může ještě hodně ty trhy bolet. S si opět probereme potom vlastně v rámci toho Discordu, tam co se projedu, uh, ty komodity a já si myslím, že by to i dneska uh, možná takhle rychle stačilo, protože uh, to letní obchodování je komplikované. tam to tam trošku kazí statistiky i v rámci toho forexového obchodování na PM Trading. Uh, no, tak. A já tam pořád vnímám určité riziko napětí, tak jako nám tam ten dolar roste. Tak uvidíme, uvidíme co, co bude dál, a já se teda budu těšit uh, možná potom, uh, zase, když mi dáte vědět, jak se vám třeba líbil uh, ten další podcast, až teda vyjde s tím Honzou Berkou. A uh, jinak v pondělí, jak jsme si řekli, v pondělí živě znovu, a tentokrát to bude s Emilem, tak se budu taky těšit. Mějte se hezky a naslyšenou.